Okay. Dobrý den, dámy a pánové, velice děkujeme za uvítání a já předám slovo. To, že jsem, doufám, postoupil do druhého kola nebo do toho finále, to je samozřejmě klíčová věc, ale teď nás čeká daleko nejtěžší utkání. Utkání s Milošem Zemanem nebo s těmi zmíněnými poradci. A já bych zakončil podobně jako v duchu posledních debat. Všichni, kteří máte zájem o změnu, přijďte k volbám, přijďte k volbám a přijďte k volbám. Prosím, teď máme živý vstup a poté, nebo jestli jsou nějaké otázky na pana profesora Radku. Já usiluju o každého voliče, protože chci být prezidentem, který spojuje, který nebude nálepkovat a věřím tomu, že část jejich voličů získám. Děkujeme. A teď... The English translation will be a little bit later on... Jak to vypadá? Hranice získali hlasů Marek Dušer, Michal Hovnáček a Pavel Dušer. Jsem moc rád, že profesor Drahos postupuje do dalšího kola, že další tři kandidáti, kteří skončili za ním, skončili velmi vyrovnaně. A vypadá to, že pokud dají podporu profesoru Drahosovi, tak má reálnou šanci v dalším kole zvítězit. To je vynikající zpráva. Výsledky de facto potvrzují ty trendy, které jsme nabízeli divákům České televize. Pavle, pro vás to tedy výsledky...